Tak máte za sebou finále 4, jaký to byl zápas? Tak soupeři hráli dneska velice dobře. Moc k ničemu nás nepustili, první se opravdu neskazili balón, přebíhali, dobře servírovali, to neměli jsme dneska čím porazit. Dostali jste se vlastně až do finále, tak jaká je spokojenost? No za mě určitě dobrý, za mě finále je super, super výsledek. A jak říkal Zenda, soupeři byli dneska lepší, no, rychlejší, silnější, všechno. No taky to stejný. Možná druhým setu, kdybychom dali na 3-0, mohlo to vypadat ještě jinak. To se nám bohužel nepovedlo a nestačili jsme dneska. Vy už jste vlastně spolu nějaké turnaje odehráli dohromady, tak jak jste se vůbec dali dohromady? Tak my se s Petrem známe velice dobře. Myslím si, že oba lidsky jsme si velmi blízcí. Dokážeme si vyhovět i na kurtě, což si myslím, že je veliká výhoda při deblech a dokážeme si vyhovět, když víme, že někdo něco pokazil, tak ten druhý ho dokáže nahradit, že si vyhovíme. Jaký je Zdenda spoluhráč? No se Zdendou se mi hraje perfektně, jako ještě aby ne, no, to pálí ze všech stran, to mě se na té síti pak hraje dobře, no. Jak pro vás osobně je třeba 4 hra důležitá oproti singlu? Tak já se snažím hrát každý zápas naplno, takže obě disciplíny jsou pro mě velice důležité. Pro mě to stejný a určitě to je 50-50, no, snažím se i 4 hru trénovat občas, takže baví mě, hlavně mě baví, ta 4 hra je to týmový sport, je to něco jiného, je to fakt, je to super. Vy už teď vlastně znáte toho singlového soupeře. Je to kluk, který hodně vrací asi, tak co to očekává tohoto zápasu? Vít Kopři o něm včera mluvil, takže se mu hrálo dost špatně. Tak je to soupeř, který prakticky neskazí balon, jenom výjimečně, budou to dlouhý výměny, náročný. Uvidíme, já doufám, že to zvládnu zítra.